Jako pingl jsem v roce, já jsem vařil na Nové Rabini, pak jsem dělal barmana na Živošti. A v té době, v roce 85, jsem měl 1750 Kč výplatu. Jako měsíčně. To je za komunistů měsíčně. Ale bys. Já jsem si kupal 120 GLSku 66 tisíc. Dobrý den, já jsem byl Petr Kastner. Petr Kastner. A říkají mi Django. Django.